from the start of their... This is Otto's diary in Czech. 10. září 42. Ten September. September 1942. Čtí jenom to, co je potržený a zkus aspoň něco přeložit. Jo? Jo, jenom to, co je potržený. To, co je potržený. Počasí je pěkné, jsme v úkrytě. No, to ten učím tady. Já Čtí celý. odpoledne se kaboní. Táta říkal, že mám jít do boudy a shrnout plavy na hromadu. Jdu do boudy a shrnuji plavy do jednoho rohu a ohlédnu se. Krev v žilách mi chladne. Za mnou stojí bratr P. Bláhy. Řekl, já si myslím, co zde šustím. Já jsem hned udělal grimasu a odpověděl jsem mu. Ale ztratil jsem zde nůž. A on na to. Jestli to byl nějaký hezký, tak je to škoda. Já zase. Již ho mám a odcházel jsem pryč. On se... No. Zkus to aspoň trošičku přeložit. I don't know if you read something from this diary, but it's interesting that he describes a lot of normal information like weather and the eating and so on. That's not about other stuff. And it was... Pojednou nahlédl bratr bylo do našeho ukrytu a řekl, to zde vypadá, jako by zde bydlel nějací zajaci. Šli ke